Takže dáme hada, dáme hada. Rovně běž do Praha. Tak když já vím, kde to je. Já to vidím. Jau. Ne, tam. Držet. Musel jít rovně. Ticho, Pepe, jsi kapitán bez mluvy. Kdybyš tak mladí, tak ti utečí. Je taky mladý. No tak mě nemá, nebo ti utečí. Jau. Tak běž. Leďte se, jo. Ticho. Se odpojili. Hej, stůj, ne? Musíte se spojit. Pepe, jsi kapitán, doveďte tam. Zrno je. Dáme se vlastní, vole. Ale ještě je letečkama, ale bude chodníku. Tady, nechází doprava, tady je chodníku. Já mám. A jde podle chodníku, vole. Jde podle chodníku. Zrna je, vole. Já vidím, já vidím. Ale já ti úplně ignoruji, mě to je dano. Neignoruj mě, já vidím. Já vidím. Musíme se vrátit. Ale hovno, vole, jde podle chodníku, vole. Ale podle chodníku dojdeš, vole, do dolů. Ne, podle chodníku půjdeme, vole, a jdeme. Do Michle. Nemluvit! Půjdeme podle leva, ne? Ale jak si do hospody? Já to se jmenuje závod. Já se rozbilo na hra. Nahrávání! Je rovně. Já bych šel rovně, vole. Mě už to nebaví. Já už nehraju. Ty podvádíš ty. Ty vole, teď je vůbec tady ten přijímač, Doveďte někdo Romana do hospody, kurva, vole. Nesundavej si to, Romana. Bychom chodili do kolečka, vole. No teď oni vrátil furt. Já vím, že máš taky a já Ale tak já chci jenom otočit. ne, já to tě nemátím. To bude správně. No, já bych to dělal. Tam jsou lidi, Já tam měl říct, že nešel. Nechal by se šel nevíjet do Havartu. Počkej, nesmíš. Jo, smrdí velice. Já vidím kurvu Doprava. Jo. To mě vidí, vole. Vidí trochu, no, vidí, no, jak to naděláš. To je trefí hovno. Vidíš ty vole. Počkej, rozběží. Mrv. Mrv se dneska je. Ty už tam nechvíš na ty moty. Nekopej. A to máš ten Co hej? Tak už si to sundej, ty. No, Poznáš to? Co? neznáš to tady. Vidíš, jo? A vlastně na hovno, vole, to si ní viděl. Já to fakt neviděl, ale. Jo. Jako jediný to neviděl.